sobotu 4. března závodilo v městské sportovní hale Hustopeče 192 závodníků, kteří startovali ve 240 startech. Z tohoto národního poháru se budou děti nominovat na mistrovství České republiky. Na tatami se závodníci střídali v kategoriích dle dovedností. Nejmladší kategorie závodí ve cvičení agility, což je běhání taková opičí dráha. Pak jsou základní techniky, co cvičí, a ti šikovnější už potom cvičí kata, což jsou sestavy vlastně předepsané. Agility a kata mohou cvičit už ti nejmenší. V kumite se smí závodit od 8 let. Z karate je nejlepší začít v první třídě. V Hustopečích je tento sport velmi oblíbený a mladí karatisté se scházejí na tréninky až 3x týdně. V Hustopečáku je tady kolem 40 dětí, takže máme jednu z nejlepších účastí, co jsme kdy měli. Je tady Viktor Gruza, který je dokonce v širší nominaci na Českém svazu karate v reprezentaci, tak ten určitě. Škoda je, že máme bratry Šubertovi nemocný oba dva, takže ty byli to stejný a uvidíme, co z těch nových nováčků, někteří jsou tady poprvé dneska na závodech. Já jsem Anička a provedu vás dnešním turnajem. Tady jsou malé děti, které cvičí techniky. Tady se cvičí kihonido. Tady cvičí kata junioři. Odpolední program patřil zápasům kumite. Druhé kolo národního poháru se koná v dubnu v Kroměříži a mistrovství České republiky bude v květnu v Brně.